Ahoj děti a vítejte u karanténního pořadu Učí Smaška, kde dneska uzavřeme českou meziválečnou literaturu kapitolou o autorech psychologických románů. A na rozdíl od předchozích dílů dneska nebudeme probírat nějakou organizovanou skupinu autorů, ale spíš spisovatele, kteří k žádné skupině nenáleželi. A spojuje je pouze téma, které ve svých prozách zpracovávali. A zároveň sem náleží i někteří autoři řazení obvykle k jiným skupinám, že třeba Ivan Olbracht se řadí spíš k těm levicově orientovaným spisovatelům, třeba kvůli próze Anna Proletářka nebo reportážím Obrazy ze svůdobého Ruska. Ale kromě toho taky psal variace na biblické příběhy, různé reportáže či romány z podkarpatské Rusy, nejznámější očividně Nikola Šuhaj Loupežník, ale taky právě psychologické prózy, které navíc vznikaly ještě za první světové války, tedy dlouho předtím, než se to v české literatuře dostalo do módy ve 30. letech. No, tady ty psychologické prózy vznikající na konci 10. let 20. století, to je případ románu Žalář nejtemnější a Podivné přátelství herce Jesénia. Ale především román Žalář nejtemnější je docela mistrovské dílko, pokud jde o vykreslení nějakých psychických procesů v hlavě člověka, který ztratí zrak a začne se mu rozpadat kvůli tomu život a následně i charakter. No ale ke skutečnému románu, ke skutečnému rozmachu psychologické prozy, ale došlo až ve 30. letech, kdy se masově rozšířilo učení Sigmunda Freuda a jeho úvahy o podvědomí, lidských půdech a zdrojích různých patologických jevů. A Freud očividně poznamenal celkem široké spektrum literatury. Mimo jiné i avantgardu, či pozdější postmodernismus a neomarxismus. Zatímco avantgarda ale chápe podvědomí spíš jako inspirační zdroje. Podívejte se na libovolný obraz Salvatora Dalího. A postmoderna či neomarxismus používají Freuda zase k tomu, aby vysvětlili, jak různé ideologie kontrolují a manipulují společnost. Tak v rámci psychologického románu je největší důraz kladený na zobrazení patologických jevů a různých perverzí. A podobně jako v případě naturalismu je zde kladený velký důraz na ten takzvaný determinismus, tedy nemožnost vyhnout se nějakému vlastnímu osudu. Ale rozdíl je v tom, že naturalismus vysvětluje tedy ten determinismus prostřednictvím jako vlivu společnosti a genetiky. Ale v psychologickém románě je determinismus chápaný spíš jako výsledek lidské pudovosti. A jako prvního autora spojeného s psychologickou prózou obvykle uvádíme Jaroslava Havlíčka. Jeho syn byl mimochodem surrealistický básník Zbyněk Havlíček. No, protože zkrátka od psychologického románu není k surrealismu zas tak daleko. A dílo Jaroslava Havlíčka bylo ovlivněné i naturalismem, protože opět tyhle dva směry jsou si v některých ohledech blízké. A tohle se týká třeba Havlíčkova debitu Neopatrné pany. No, on to teda nebyl debit vyloženě, protože to je název knihy povídek, která vyšla až za druhé světové války, ale jednotlivé povídky do té knihy zařazené vycházely časopisecky jako první Havlíčkovy texty. No a dále je pro jeho dílo typické zobrazení maloměsta, které je opět obecně v české literatuře vnímané jako nějaký negativní prostor zaplněný plochými a hloupými lidmi. A Havlíček napsal několik, myslím, obecně známých románů, že jo? Petrolejové lampy, Neviditelný nebo Helimadoe. A ty mají kromě zaměření na líčení psychologie postav společné také to, že obvykle líčí nějaké tragické osudy lidí, kteří mají velké ambice, ale prostředí ani jejich psychologické či vzhledové charakteristiky jim nedovolí ty ambice nějak naplnit. To je případ třeba, že Štěpky Kiliánové z románu Petrolejové lampy, oblíbené knihy všech milovníků syfilidy a incestu. A pokud jde o román Neviditelný, tak tam se tematizují vlastně všechny znaky psychologického románu, o kterých jsem mluvil na začátku. No, jednak nějaká perverze nebo porucha, která se týká celé té rodiny hajnů, kterou v Neviditelném sledujeme. A jednak opět ta determinace, nemožnost uniknout osudu. V tomhle případě je ten rod hajnů líčený jako metaforicky prokletý, odsouzený k šílenství.
A dále sem řadíme dva autory, kteří se později spíš zařadili k jiným literárním směrům. Jednak Egona Hostovského, který se stal po druhé světové válce předním českým představitelem existencialismu. A potom Václava Řezáče, který po druhé válce začal psát romány v duchu socialistického realismu. Například nechvalně proslulý Nástup, všeobecně nenáviděný generací našich rodičů. A i v případě Hostovského psychologických pros, ale teda sledujeme především nějaký psychologický rozklad osobnosti. Okořeněný ještě o ten existenciální pocit marnosti a nesounáležitosti s tím žitým světem. Obé se týká třeba jeho pros Gétovních nebo Danajský dar. A asi nejznámější Hostovského proza se jmenuje Případ profesora Kernera, kterému teda profesorovi Kernerovi se rozpadne život, když zjistí, že onemocněl nevyléčitelnou smrtelnou nemocí a ještě ho podvádí manželka. No a když nakonec zjistí, že ve skutečnosti neumírá a doktoři ho akorát špatně diagnostikovali, tak ho srazí auto. To byl docela spoiler, co? Hele ne, nesrazí ho auto, uklouzne v koupelně a zabije se. Teď nevíte, jak to skončí. A pokud jde o Řezáče, tak jeho vrcholné psychologické romány vycházely za druhé světové války. No, například Svědek nebo Rozhraní. Ale opět asi nejznámější je kniha Černé světlo, kde opět sledujeme morálně deformovaného hrdinu. V podstatě psychopata, který kvůli nějakému pocitu vlastní méněcenosti programově škodí ostatním lidem. No, celá tato kniha je vlastně literární studií toho, jak vážné vlivy na lidskou psychiku může mít takzvaný Minderwertigkeitsgefühl. Mé oblíbené německé slovo, které ale nejspíš znáte pod lidovým názvem Mindrák. No, tím se mimochodem v psychologii spíš než Freud zabýval Alfred Adler. A čtením jeho studií se Řezáč přiznaně inspiroval při tvorbě Černého světla. A někteří Řezáčovo dílo srovnávají dokonce i s Dostojevským, i když to je podle mě trošku už přitažené za vlasy. A poslední autor, kterého asi zmíním v souvislosti s psychologickou prozou, je Jarmila Glazarová. A ta se kromě literatury věnovala i jiným záslužným činnostem, které se promítají do jejího literárního díla, především teda feminismem a etnografií. No a po komunistické revoluci byla aktivní političkou a psala taky cestopisy ze svých diplomatických výletů, třeba do východního Německa nebo Sovětského svazu. A pokud jde ale o její psychologické romány, tak dva nejznámější vyšly krátce ještě před druhou světovou válkou a jmenují se Vlčí jáma a Advent. Ve Vlčí jámě sledujeme jistou Kláru, která svým egoismem a panovačností šikanuje jak svého mnohem mladšího manžela, tak i adoptivní dceru Janu, jejímaž očima je děj nahlížený. A pokud jde o román Advent, tak i v něm jsou výrazné etnografické prvky. Odehrává se na Valašsku a mluví se v něm nářečím. A zápletka je obráceně než ve Vlčí jámě, protože tady naopak sledujeme nešťastné manželství ženy se starším manželem, sedlákem, který jednak nutí pracovat a navíc si podvádí se služkou. Mimochodem dva romány, dvakrát je téma manželství s velkým rozdílem věkovým, tak i Glazarová sama měla manžela, který byl o nějakých 30 let starší. A pokud ještě o Advent, tak tam je zajímavé, jak je ten román vystavený formálně. Kde se odehrává jen v rámci jednoho dne a retrospektivně pouze sledujeme události, které dohnaly protagonistku do té nešťastné situace, ve které se nachází. A takže to je celkem jako moderní formální zpracování nějakého narrativu. A na závěr, jen jako malý bonus, zmíním ještě méně známého autora, Zdeňka Němečka, který v románu New York zamlženo zobrazuje osudy české komunity ve Spojených státech v době před první světovou válkou. Což je, pokud vím, v literatuře jako naprosto opomíjené téma. A přitom nabízí spoustu možností, že? Ale takže to by bylo teda všechno asi k české meziválečné literatuře. Dneska to byl asi kratší díl, hádám. A v příštích dílech už si postupně projdeme všechny národní literatury v
době mezi světovými válkami. Uvidíme, co bude potom, jestli už se vrátíte všichni do škol, nebo jestli třeba se podíváme i na 19. století.